myslím si, že v tom asi nikdy neskončím a vždycky ten fotbal budu sledovat, takže pro mě je to celý život. Pocházím z fotbalové rodiny, můj táta byl aktivní hráč, takže já už jsem od malinka chodila na fotbaly. Tatínek mě bral sebou na Bohemku, když tam hrával místo školky, tak jsem ho vždycky poprosila, abych nemusela do školky a šla jsem s ním. Tam jsem si kopala, takže tam to asi úplně začalo. No a potom, když jsme se přestěhovali s celou rodinou na Kypr, tak kde táta působil jako hráč, později jako hrající trenér, tak tam vlastně nebylo co jiného dělat, než že s bráchou budeme chodit na fotbalové hřiště, které jsme měli vlastně hned vedle domu. No a celý den jsme tam strávili s fotbalovým míčem a kopali jsme si, takže tam jsem se asi do toho fotbalu zamilovala úplně. Ve 14 letech jsem přešla rovnou do ženského oddílu Sparty Praha, rovnou do A týmu žen. To znamená, že jsem se začala potkávat třeba s 35-letými hráčkami, což bylo trošku nezvyklé, ale myslím, že jsem se docela brzy zadaptovala. V tu dobu to byl absolutně nejlepší ženský fotbalový tým u nás, takže jsem chtěla jít do toho nejlepšího a to se i potvrdilo, protože jsme vlastně v 5 sezónách 5krát vyhráli mistrovský titul. Nicméně jsem do prvního utkání naskočila hned s těmi nejlepšími hráčkami Sparty a pamatuju si, že z první akce jsem přihrála Gábině Klumecké na gól. No a hned v tom dalším zápase jsem nastoupila proti silným Polkám a dávala jsem gól. Bylo to přes narážečku a dobíhala jsem a dávala jsem to docela křížnou střelou po pravé ruce brankařky. Tak co víc si člověk může přát, než dát gól za reprezentaci a ještě na domácí půdě. Tady je úžasný stadion, krásná tráva, krásné hřiště a vím, že těch zápasů s reprezentací jsme tady hráli více a mně se tady snad pokaždé podařilo střelit aspoň jednu branku. Vím, že jsem jednou utočila na hat-trick, ale bohužel jsem dala pouze 2 góly. Vyhrálo se, takže to nevadilo, ale měla jsem tady vždycky ohromnou radost, protože mě přišla podpořit celá rodina.